ahoj, takže jsem rád, že tady přišel Baník. Je to super, protože mu hodně fandím a chodím na zápasy skoro furt. Baník do toho! Jsem fanouška Baníku a mám ráda fotbal. Dostala jsem šam. Držím palce, aby vyhrála Baník. My jsme tady dneska s Lacem a s Denisou a navštívili jsme základní školu Krestová v Hrabůvce. Bylo to super dopoledne, děcka se nás ptali na různé otázky, u některých jsme se teda docela i zapotili. Každopádně doufáme, že některé z nich uvidíme v budoucnu v Baníku. Některé už tam vidět můžeme, ale určitě jsou naděje do budoucna. A v neděli se s většinou uvidíme i na Baníku, když přijdou do sektoru mladého Kachara. Já vás zdravím, jsem rád, že tady přišli hráči z Baníku. Teďka tvoříme choreo, použijeme na zápas proti Plzni. Já jsem od 3 let dlouhodobý fanoušek Baníku. Tvoříme choreo a pomůže to vyhrát 100% proti Plzni. No. Baník do toho!